Tak čau, já tě vítám po novém videu. Právě Vítek na stream na Kiku reaguje na můj kanál. Lebo poslal, dal do chatu, že bude reagovat na streamu na kanáli, tak jsem dal. Jdem na to. Počkat, naspäť. Neděláš, ale už dáš dlouhý videa. OK, tak to je docela zajímavý. Jsem vonku. Čekaj, dáme nějaký nejaktuálnější, ne asi. Týmový deathmatch nedopadl dobře. OK, že nějaký gameplay. Takže... Come on. OK, dobře, kámo, musíš na to zapracovat. Tohle takovýhle by byl hrozně špatný teda, ale dobře. Počkej, jsem nějakou reakci, tak. Piče. Kravím. Čakaj. Tak. Čau. Ja ťa vítam pri novej reakcii, pri prvej reakcii na kanáli, čo bude reakcia na včerajšie video od Bigeho, Okay. na to, ako vznikol kanál Moon a Tiež Moonové kauzy a všetky kameru, tie takže veci. počkať. Dúfam, že sa ti video bude Když páčiť jsem za si kameru vtočil, no. like, OK. napíš aj like, Dobře, kámo, koment to musí dole být, to musí být rychlejší, to musíš tady už, pod video. začínáš video v první minutě, to nejde. Čum, to takhle všichni přeskočí, jak jsem dělal teďka. YouTuberů u nás, který... Počkej, proč to máš obráceně? No. WTF? Kámo! Ty máš, jak na to koukáš na to video? Halo, teď ty to máš obráceně! No nic, dobře. Nejsi jediný, kdo neumí nastavit OBS, kámo, to je pravda. Hej, pohodě, kámo, jsme v tom spolu, no nic. Ježíši. No kámo, ale tak tohle se mi v životě nestalo, to nevím, jak se ti povedlo vůbec. Ty vole, dobrý, no, tak... No tak stane se, v pohodě, ale příště už to bude v pohodě. A jakoby to videu, no jakoby máš všechno obráceně pak, no, takže to jako... Nevadí, hej, kámo, to se stává, z toho se nic nedělej. Jen tak dál. Když budu streamovat, budeš koukat